Ви тільки погляньте на це! Stalker 2. Původně tahle hra byla oznámená před 12 lety, což je hodně, hodně dávno. Pak to chvíli vypadalo, že se pokračování téhle slavné série vůbec nedočkáme. No a nakonec se ukrajinský studio GSC Gameworld k pokračování vrátilo. Jenže datum vydání bylo nedávno a už po pátý odloženo. Z jakých důvodů, jak to ovlivní hru a náladu fanoušků, kdy má být tedy teď ten nový release, no a kdy se dozvíme o Stalkerovi 2 od vývojářů víc. GSC Gameworld byla původně ukrajinská firma, která překládala hry do jejich mateřské řeči. Pak ale vydala v roce 2007, jestli se nepletu, po 6 letech vývoje, hru Stalker Shadow of Chernobyl, který se prodalo přes 2 miliony kusů. Takže není vůbec divu, že na tenhle úspěch vývojáři chtěli a chtějí navázat. Druhý díl po několika letech resuscitovali a začali na něm plně pracovat. Jenže to nikdo netušil, že Rusko naplánuje invazi na Ukrajinu. A bohužel, když je vaše země ve válce, dost špatně se u toho vyvíjí hry. I když vím, že se v té době vývojáři pořád snažili komunikovat k nám fanouškům, že hra bude a hru dál budou vyvíjet. Takže aby jsme byli fair, pokud znáte politický kontext, dojde vám, že těch několik odkladů je více než pochopitelných a neumím si ani představit, čím vším si museli osobně, finančně i politicky procházet vývojáři GSC Gameworld v posledních letech. A strašně jim přeju, aby hra byla obrovský, velký megahit. A upřímně podle toho, co nám zatím ukázali, vypadá pokračování Stalkera naprosto skvostně. Зараз час такий. Час можливостей. Jenže důvod, proč se druhý díl Stalkera znovu odkládá, je, a že, a teď cituju, tým potřebuje vydechnout a získat čas na vyřešení technických problémů se hrou. Což upřímně není moc dobrý PR. Možná je to od nich upřímný, což je fajn a plusový body za to, ale tohle prohlášení mi spíš zní jako, že hraje jeden velký bugfest, nic nefunguje, všechno se hroutí pod rukama a my to musíme dát za ty 2 měsíce aspoň trošku do stabilního stavu. To je samozřejmě jenom spekulace, nevím, třeba jsem jediný, na koho to takhle působí, když tak dejte vidět v komentářích. Přitom GSC Gameworld se v roce 2022 přestěhovali sem do České republiky, sídlo teďkon mají v Praze a i když pořád bohužel na Ukrajině není nic zalitý sluncem, hádám, že mají alespoň o trochu rozvázanější ruce a větší klid na práci. Mezi hráči a fanoušky navíc kolujou docela legrační názory, že původní Stalker byl stejně zabagovaný, což je pravda, i když skvělej, takže to klidně můžou vydat hned. Já jsem přiznám, že nejsem zastánce tohletoho názoru a pokud skutečně piplají už jenom detaily, aby hra byla dokonalá a ne aby byla vůbec hratelná, tak chápu, že ten čas může potom rozhodnout, jestli se ze hry stane průměrná záležitost nebo další obrovský hit. Termín byl teda odložený z 5. září na 20. listopadu. Za mě je to zatím super, protože se mi to nebude krýt se Star Wars Outlaws, o který jsem taky když tak dělal video, tak se můžete když tak podívat. No a snad ke konci listopadu nebude release nových Dragon Age, o kterých jsem mimochodem taky dělal video. Já vím, strašná sebepropagace. Link na obě videa v popisku. No ale to není všechno. Hádám, že lidi v GSCčku tuší, že některý fanoušci už můžou být docela dost frustrovaní a tak slíbili deep dive, to znamená obsáhlou ukázku z gameplaye hry, potom nějaký rozhovory a další věci kolem Stalkera 2 a to 12. srpna ve spolupráci s Xboxem. Já u toho určitě budu a hned potom vám zase tady přinesu ty nejzásadnější novinky ve zkratce. Zatím víme a taky už díky traileru vidíme, že hra poběží na Unreal Engine 5 a prostě
zase se opakuju, ale cokoliv, co na tomhle engineu běží, vypadá skvostně. Víme, že půjde zase o mix first person střílečky, hororu, nelineárního příběhu v open worldu. Hra bude mít oficiální podporu modů a po releaseu má přibýt i režim pro vícero hráčů. K čemuž jsem já zatím upřímně maličko skeptický, ale uvidíme. Já jedničku bohužel nehrál a už asi nemám čas to dohnat, takže dvojka bude to moje poprvé s tímhle světem, který mi ale byl vždycky blízký a mimochodem stejnojmenný film od Tarkovského z roku 1979 mám hrozně moc rád. Díky, že jste se koukali, no a zase příště tady na Karporaci u dalšího videa. Mějte se hezky a čago. Já mám pocit, že bych normálně tímhletím mohl třeba, když by bylo ticho, tak já bych natáčením YouTube videí mohl přivolávat jakoby bordel. Jo, že teď jsem začal natáčet a najednou, z ničeho nic, jezdí spousty takových těch valých kárek po silnici a čistí. Tak uvidíme, jestli budou slyšet vevnitř.